na Hogwarts Legacy a pár týde na Belzeriana. No tak pojď, makej, musíme se dostat na tu party. To... No... Co to máš na sobě? Teď vypadá, že kdybys přišel z pohlavního nádraží. To je lepší. Tak teď se musíme nějakým způsobem dostat na tu party. Je to největší party v Bradavicích. Tam nesmí chybět. Vzal jsi nějakou flašku? Bylo by to vhodné, ať tam nepřijdeš s prázdnou. Jakou máš? Borovičku průtahovou. Aspoň něco. Tak. Teď se na to podíváme. Jde sem. To je Belzerian. Dan. Pojďme trochu dál. Strašně mu smrdí zuby. Co je, socky? Chcete se vetřit na mou akci? Ne, vetřít. Trošku zakalit, jako za mlada. Jako za mlada? To si myslíš, že vás pustím na mou prestižní akci? Mladý nejdřív bude muset projít kontrolu, jestli vůbec může vstoupit. Dovedl jsem to nejlepší maso. Jo. Tak uvidíme, co na to řekne čapica. Jo, a neposer si paty. Posaďte ho na elektrické křeslo, ať zjistíme, co je to za bezďáka. Na. Lapni do křesla, ať vidíme, co si zač. Fuj, nemité vlasy, džuvy, svrab, impetigo. Nemáš hřebe nebo pohráblo? To se nehodí v takovém stavu na největší kalbu v Bradavicích. Ty bezďáku jeden. Laskavě bych ocenil, kdyby si už držel tu svoji nevymáchanou hubu, jo? Stejnak tě tu Dan vzal, jen aby s tebou natočil tu svoji kovbojku. Ještě večer to musí poslat do Německa. Smrdí, že Grasův pytel. Převlečte ho! Tak. A teď pozor, kamarádi. Kvůli potyčce se zákonem na minulé akci jsme zakázali požívání tvrdých omamných látek na naší akci. Ale nebojte se. Jako welcome drink jsem pro vás na baru nachystal zelenou od Božkova. I přesto doufám, že si dnešní kalbu užijeme jako za mlada a uděláme pořádný bordel. Tak šupy. Teď běžte kalit na bar a pořádně si zatančit na parket. Hop. No tak vidíš. Zakalíme spolu a možná si dáme i nějaké to... To je Irénka, naša herečka. Vezme tě do VIP zóny a ukáže ti cestu kolem světa. No tak co? Zahrajeme si s tím tvojím malým kašpárkem velké divadlo? Ale to se musím napřed umýt. No to se postarám. Já si tě ještě předtím okoupu v umývárně perfektu. Tak pojď.